Konec školního roku se nesl v duchu předávání vysvědčení, diplomů i výučních listů. Ten si ze sloupového sálu muzea odneslo celkem 60 žáků ze 13 učebních oborů středního odborného učiliště v Uherském Brodě. Prakticky všichni žáci, kteří u nás dělali učební obory, vlastně dneska skončili úspěšně, takže někteří měli lepší známky, někteří horší, ale jak jsme se zrovna ptali, tak spousta našich žáků už má přímo zaměstnání. Myslím, že akorát z těchto 60 zatím 3 nejsou rozhodlí, ale ostatní mají všichni zaměstnání prakticky s tím, že většinou jdou k firmám, dokonce někteří jdou i solo podnikat okamžitě po vyučení. Tento významný akt si nenechal ujít ani místostarosta Petr Vrána a radní Zlínského kraje Miroslav Kašný. Společně pogratulovali všem studentům, kterým se tak otevřely nové možnosti. Já jsem ukončil obor zedník, určitě mi to dalo něco do života, vlastně se naučil veškeré ty, jak se dělají ty konstrukce a všechny ty metody pracovní, jaké jsou, takže určitě mi to něco dalo a pedagogové jsou super, hodně nás toho naučili a já doufám, že toto byla taková věc, kterou jsem ukončil, aby mi to pomohlo v praxi do života a už to bude jenom lepší. O tom, že má škola důvod být patřičně hrdá, svědčí také hudební doprovod, o který se postaral sám žák druhého ročníku oboru opravář zemědělských strojů Martin Půl. Ten překvapil nejen svým zpěvem v angličtině, ale také hrou na klavír.